Mampola. Přihrávka Zdíhovi, který z první překonává Lukáše, dostála rychlá kladenská akce. Petr Vampola poradil navazování a tohle byla dobrá střela Zikmunda. Letěla ale příliš vysoko. A tenhle kotouč už v bráně končí. Já si myslím, že ho tečoval právě Ladislav Zikmund před bránou. Uvidíme, kdo bude autorem druhé kladenské branky. Hrává k Jeharovi. Tenhle kotouč se odrážel před bránou. Kubíková rána! To je nádhera! 3-0 pro Kladno. Redlich kružík jede sám na Dostála a je to 4-0. Backendová střela pod teploměr a Kladno navyšuje své vedení. Daniel Kružík. Právě oslavuje třetí branku. Lenář. Svedlund. Ten nezapomněl, jaké to je hrát v útoku. Stále Svedlund. Tohle je v pořádku, Kladno může hrát. Svedlund krouží kolem brány a je to 5-0. Brandon Neš dává první gól v letošní sezóně a pochválit musíme.